Dobrý den, vážení přátelé, mé jméno je Marťas a já vás vítám u dalšího let's play ze hry Pro Cycling Manager. No a je to taky vlastně první v tomhle roce. Ale ještě než se do ní pustíme, tak bych vám chtěl představit nový způsob, jak tuhletu hru budu natáčet. Bude to tak, že ze začátku to na chvíli pustím, že jo, prohlídneme si trať, profil a nějaký ty věcičky si kolem toho řekneme. No, pak si to trošku zrychlím, dám do toho nějakou hudbu, no zkrátka nebudu nic povídat. A pak zase na posledních pár kilometrů to zapnu a budu vám tomu povídat něco blíž, co se událo a tak dále. Takže jak vidíte, tak dneska je start ve městečku jménem Castres a bude se končit tadyhle, Extradomen se to tam jmenuje. A zajímavý je, že tahle etapa je první z těch, co jsme zatím jeli, která končí do kopce, což bude hodně, hodně zajímavý. No a můj plán na dnešek je, jelikož nejsem zrovna jakoby dobrý vrchař, tak plánuju dojet si prostě pro tu sprinterskou etapu, protože jak vidíte, tak tady Vlasenhagen drží trikot pro nejlepšího sprintera, takže plánuju si ho tady pojistit a pak tomu tak nějak necháme volný průběh a prostě jenom dojedeme do cíle. Opravdu dneska se nebudu snažit, protože já na ty horský dojezdy nejsem úplně jakože dělaný, moc mi to nejde. Mně to teda nejde i v normálních dojezdech, ale v těch horských je to ještě horší. Takže zkrátka necháme tomu takovej volný průběh. Jinak ta sprinterská je na 93. kilometru. A já docela přemýšlím, jestli se mám trhnout už od začátku, nebo jestli mám počkat a trhnout se třeba až někde tady. Já se totiž bojím, že hned na začátku se vytvoří únik a já ho pak nebudu jakoby schopný dohnat, no ale nevadí. Rozhodně ode dneška nečekejte nějaký vítězství na konci. Prostě se takhle hezky povezeme v pelotonu a zkusíme vezednout ten sprint, no. Jinak nic plánu nemám, prostě nějak se vybelháme tady na tu horu. Vidíte, má označení HC, což je nejvíce bodovaná. Uvidíme, jak na tom budou síly před horou, no. Možná tam Morteho vyšlu, ale fakt těžko říct. Takže tohle to byla taková ta přemluva do začátku. Já to teďka zase pauznu. Jakoby pauznu, video vy uvidíte, ale pauznu vlastně svůj zvuk a uvidíme se, až budeme třeba někde tady. Takže zatím. What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you kicking me out. You got my head spinning, no kidding. I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride. And I'm so dizzy, don't know what hit me. But I'll be alright. My head. Give your all to me, I give my all to you. You're my end and my beginning, even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me, and you give me all of you. How many times do I have to tell you? Even when you're crying, you're beautiful too. The world is beating you down. I'm around through every mood. You're my downfall. You're
my worst distraction, my rhythm and blues. I can't stop singing, it's ringing in my head for you. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning, even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me, and you give me all of you. Give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning, even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me, and you give me all of you. I give you all of me, and you give me all of you. Takže, jak jsem slíbil, opět sám hlásím. No a jak jsem říkal na začátku, tak můj plán byl jet na tu sprinterskou sérii. Jenom sérii. Ne, sprinterskou prémii, žádnou sérii. No a jak vidíte, tak ze začátku to vypadalo asi tak, že prostě pohoda, opravdu pár kilometrů pohoda, pak prostě se odtrhlo pár nějakých jedinců, vepředu v tom pelotonu to hodně ovládal Compro Cycling Team, taky Ažereze se tam objevilo, což jsou tyhle ty. Teďka je to taky promíchaný, protože už se blížíme ke sprinterské sérii. Sakra, proč jsem zase řekl sérii? Sprinterský prémii. Takže ke sprinterský prémii. No a jak vidíte, tak tady ten 8-minutový únik má u sobě nějakých 6 členů, jo. A já si nejsem jistý, ale zdá se mi, jestli sprint nebere 15 lidí. Já nevím, já právě v tomhle se moc nevyznám, ale zdá se mi, že 15 lidí to bere, jo. Takže já zkusím tam ještě trošku do toho Bassenhagena zapojit. I když nevím, no, fakt těžko říct. Doufám, že to nějakých těch prvních 15 nebo aspoň 10 bere, abych se o to ještě aspoň pokusil. No a co bych vám ještě řekl? Takže v Honem Diesle tráš. Bassenhagen dopředu. A hezky tady u nich buď. Nejezdí moc dopředu, hele. Tady u nich se drž. Tak. Pojedeme hezky tady, hele. A jelikož vidíte tadyhle ty jezdce, tak takhle do tohohle pruhu, když se řadí, tak to vypadá jako, že se bude dít něco velkýho, jo? Což znamená, že by se ještě mohli posbírat nějaký sprinterský body. No a další jedna věc, o co bych vás chtěl požádat. Vy, co máte zkušenosti s touhle hrou? Já jsem neuvěřitelný kokot,
a furt si odmačkávám tenhle panel. Vůbec nevím jak a vůbec taky nevím, jakým tlačítkem se vrací zpátky. Takže momentálně jsem bez toho panelu, co byl tady, a vůbec nevím, jakým tlačítkem ho dám nazpátek. Takže pokud víte, tak mi můžete napsat. Tak. Máme ještě 7 kilácků. Já fakt nevím, no. Jestli jakože to bere jenom těch prvních pár, nebo třeba jenom první 3. Ale já myslím, že prvních 15, jo. Vidíte, náskok už se teda o čtvrt vteřiny snížil, ale furt nic moc. Necháme tady Blasena Hagna, ať jede takhle hezky v zákrytu. Pak ho vypustíme. Docela tady má zastoupení Movistar, jo, 3 jezdci. To už by mohlo něco udělat. Docela mě překvapilo, že se zepředu vyklidili Compro Cycling, protože ti tam z začátku byli celou dobu. Tak, Blasen Hagne, připrav se. Je to... Teoreticky se to nějak nezdá, jo. Vidíte, oni moc nejedou. Takže já se trošku bojím. Ale uvidíme, vyrazíme. Nebudem to nějak přehánět. Prostě vyjedeme dopředu. Jo, sakra, tyjo. Já jsem zapomněl, že tohle je podle těch prvních. Takže, když tam bylo to 0,9, tak to měli oni. My můžeme ještě vlastně chvíli jet. Než se tam dostaneme. Tyjo, to mě nenapadlo. Na to jsem úplně zapomněl, tyjo. A pozor, pozor, už se nám to rozjíždí. Tak nebudeme pozadu, trošku taky vyjedeme. Ale zase ne úplně moc, hele. O, tak tohle jsem nečekal. Goss za to docela vzal. A sakra, tak tohle jsem ani trošku nečekal. Ty kráso, klasika, já si vůbec nehlídám záda, jo. Já si prostě jedu a najednou tam vysprintujou tyhle ty týpci. No, nevadí, no. Teďka už se uklidíme dozadu, protože za chvíli přijde kopec, což já si myslím, že teďka už to vypínat nebudu, prostě pojedeme. Ty se zařaď, Hagne. Možná Morteho by se mohli poslat trošku dopředějc. Kde si, kámo? Co, kde jsou? Morte, tadyhle, Morte. Trošku dopředěj, co pošleme. A ještě Morana, ten je taky docela dobrý. Co, kde je až? Až tady, jo. No nevím, pošleme je tam, protože tyhle jsou docela dobrý vrchaři, takže něco málo by tam možná mohli jako zkusit. Přeci jenom Morte nemá k dresu daleko. Jo, a normálně, tyjo, než tam dojedeme, musím vám říct, že jsem zjistil, že jsem obrovský fanoušek filmu. Ale fakt, tyjo, hrozně velký. Já prostě každý den se musím podívat na nějaký film. Já nevím, já mám nějaký filmový absťák. Prostě každý den vždycky večer a čučím na filmy. Já nevím, já jsem divný, jo, mě prostě nebaví tolik hrát. Já místo toho, abych třeba prostě si zapnul GTAčko, jo. Tak místo toho si jdu prostě radši zkouknout nějaký film. Vůbec nevím, jak je to možný prostě. Jo, ale jsem obrovský fanda filmu. Dokonce já prostě mám rád všechny filmy. Nějaký prostě kritici říkají, tyjo, tenhle film, ten byl hrozný. Ale já jsem zjistil, že mně se prostě líbí fakt všechny filmy normálně. Nebo aspoň teda většina, jo. Jo, jinak nepočítám horory. Já nevím proč, ale já jsem asi snad jeden fakt z mála ve svým věku, kdo nekouká na horory. Já prostě úplně nesnáším horory, jak se na to sakra lidi můžete dívat. Fakt nic hororovýho.
To prostě je hrůza. Ale teďka jsem na, už je tady Morte. A Moran ještě někde, jak se podíváme, jak daleko je. A je blbý, že jak mám tadyhle tu blbost, tak ani nevidím, teda jak nemám tady ten panel, tak ani nevidím, kolik vody jim zbývá, jo. Ale zhruba někdy před kopcem pošleme dýzla, aby tohleto, aby doplnil vodu všem. No jak už jsem prostě říkal z začátku, dneska taková pohodová etapa, necháme si vyhrát nějaký ty v úniku nebo kdo vůbec chcou. No prostě my si jedeme na pohodu, užijeme si to. Kolik nám ještě vůbec zbývá? 80 kiláků. My si to ještě pěkně užijeme. Kde je tenhle ten? Diesel, možná už ho pošleme pro vodu. Tak diesel jeď. Tak. Koukám, že hlavní... tohleto. Co jsem chtěl říct? Něco jsem chtěl říct a vůbec nevím co. Jo. Že moje dva hlavní sprinteři, Moran a Morte, jsou vepředu. Teda, sprinteři, vrchaři. Já jsem hroznej, si pletu slova. Takže moje oblíbený... Jak oblíbený? Sakra, zase jsem si spletl slova. Moje nejlepší vrchaři jsou takhle vepředu. Takže, vidíte, Morte, Moran se ještě někde fláká, ale už by tady měl být taky. Sakra, kde je? Máme tady Morteho. Kde je Moran? Kruci, proč jedeš pro pití? To si děláš srandu. Diesel měl jet pro pití. Sakra, proč mám všechny nastaveno, aby jeli pro pití? Já jsem chtěl, aby tam měl jenom Diesel, ty vole. Tak co se stalo? Teď abych to všem opravoval, co? Dobrý, Diesel, ten jede pro pití, souhlasí. Co dál? Dobrý. Proč ty máš nastaveno, že jedeš pro pití? No ty taky. Proč sakra máš nastaveno, že jedeš pro pití? Jeď dopředu. Kde je Diesel? Ty jeď pro pití, kámo. Jinak náskok už se stahuje, to už o 3 minuty jsme to stahli. I když to bude spíš tím, že je před náma kopec. Bude to docela zajímavý, že vidíte opravdu hodně fanoušků, většinou když je nějaký jakýhle obří kopec, tak tam přijde fakt hodně lidí. Sakra! Kruci! Ne! Momentálně mě to nějak nechce vrátit zpátky na peleton, vůbec nevím proč. Sakra, proč mě to nechce vrátit? What? Proč jsem tady? Dobrý, už jsem zpátky. Podíváme se zase dopředu pelotonu, jak to vypadá. Vypadá to, že už vyjíždíme na ten velký kopec. Omlouvám se, ale jméno opravdu netuším, týhletý hory. Možná bych to mohl trošku zrychlit. Že přeci jenom ta jízda do kopce bude dost pomalá. Za nějakých 30 kiláků je horská prémie, ale... Já nevím, no úplně. Dostali, je to velká šance, protože by jsme za ní dostali hodně bodů, ale nevím, jestli to má cenu se prostě takhle trápit do kopce a vyplejtvávat síly. Já nevím, no, zkusíme tam poslat Morteho a Morana, ale tak nějak je necháme, ať jedou vepředu, ale tak nějak v závěsu.
Jo, když už jsme u toho, tyjo, kde vlastně jsou? Koukám tady už nějaký... Mě by zajímalo, jestli tyhle ty se odtrhly. Jo, vypadá to, že se odtrhly. Protože únik je furt kompletní. Takže to vypadá, že tyhle ty se odtrhly od nás. Vypadá to, že si dohor docela věří. To kde je Moran a Morte? Zase si jeli někam dozadu úplně. Se budu muset najít. Proč? Masakra, zase ikonu pití, co to je? To je přesně proto, že mi zmizel ten podělaný panel, ty vole. To mě fakt dokáže naštvat. No teďka všichni pojedou pro pití. No to víte, další, tyjo, co tam jede. To nenastavoval jsem ti teďka, aby si byl normální. Buď normální. Ach jo. Všichni jedou pro pití. No to je úžasný. Fakt paráda. Tak se hezky nabumbejte. Úplně se na ten závod vykašleme. To bude nejlepší, co? Ach jo, proč má zase ikonu pití? Jeď dopředu. Dopředu. Nevím, co na tom nerozumíš, ty vole. Pro pití jsem snad poslal Diesla. No nevím, co tady tyhle ty troubové dělají, ty jo. Byla jsem na kam nemohla já taky trošku dopředějíc. I když ne, toho radši budeme šetřit. Důležitý je, aby se tam dostali Moran a Morte, který teďka úplně zaspali. Protože nevím proč, měli nastavenou ikonu pití, tyjo. No to než předjedou tohle všechno ještě k tomu do kopce, jak to bude celkem trvat. Ach jo, to je nuda, co do kopce. Tak o čem si budeme povídat teďka? To bych vám povídal. Nevím, vůbec nevím. Můžu vám říct, co jsem dostal k Vánocům. Dostal jsem... hadry. Parádní hadry. Ne, prostě klasika, nějaký ty hadry. Pak jsem dostal dvě hry. Assassin's Creed 4. Což jsem fakt rád, protože Assassinskou sérii úplně miluju. To je fakt moje srdcovka. Assassini, to je prostě moje. Assassiny, ty jedu už od jedničky. Pak jsem dostal GTA 5. Což je taky paráda, hlavně ten online, když jste s kámošema, tak to je neuvěřitelná prča. No a pak jsem dostal sluchátka Beatsy, který jsem už fakt dlouho chtěl, že jsou fakt nádherný. Jsou fakt sluchátka, které jsou mega designově založený. No a to je všechno, mně to stačí, můžete mi napsat, co jste dostali vy. Budu fakt rád, protože... Mám rád, když si můžu přečíst nějaký komentáře od vás. Takže mi prosím určitě napište, co jste třeba dostali vy, nebo jestli jste taky fandové filmu. No a můžete vidět, že tady už se nám tady hromadí fanoušci. Vidíte, jich docela dost. Teďka momentálně na čele je to tak nějak smíšený. Nedá se moc říct, kterýho týmu je tam nejvíc. Můžete tady vidět fandící nápisy, jak tomu říkám já. Úplně nejlepší je, nevím, jestli to bude teda tady, ale na takových těch prostě hvězdných horách, prostě ty, co jsou z Tour de France fakt spjatý, tak tam úplně, když se jede nahoru, tak tam je prostě koridor se tam tvoří, jo. Vidíte tady už, jak prostě lidi vbíhají na cestu, tak tam je to ještě víc. Tam je fakt hodně lidí v tom koridoru, já jsem to teda zažil jenom v jedné etapě, co jsem si tak nějak zkoušel a je to fakt parádní atmosféra, když jedete a vidíte prostě lidi, jo, tady vás povzbuzujou. Pro ty jezdce to asi tak příjemný není, ale fanouškovsky je to fakt, fakt paráda. A vidíte, už je tady čím dál těch víc fanoušků. Podíváme se, kdo tady je.
Sanchez, Lemivelal, nebo kdo to je? Mével, neznám. Pak tady nějaký roztroušený týpci. Vypadá to, že o ten kopec se fakt bojuje, protože už jsme kousek od vršku. A dokonce tady už Moran od nás, takže paráda. Ještě by to chtělo Morteho. Kde je Morte? Morte, kde seš? Ježiši. Sakra, kde je Morte? Tamhle je Morte. Tak, Luka Morte, kde seš? Tady? Já je možná aktivuju Gelly, protože... Si myslím, že jim to pomůže. Tak někdo se mě tam ptal, jak to, jak ty gely fungujou, jo. Já to přesně taky nevím, že kdybych tady měl ten panel, jo, tak až ten gel začne působit, tak by to mělo dělat jakoby takovej plamen. A ten plamen znamená, že prostě, že ho působí, on prostě působí jenom chvilečku a v tu chvíli dostanete prostě víc síly, jo, nebo něco takového. Přesně taky nevím. A ovšem, tohle je paráda. Podívejte se, Morte se... Kdo to je, Moran? Nebo Morte? Moran se prodral fakt úplně na vršek, jenže já bych radši, kdyby to vybral Morte, jenomže jak vidíte, tak Morte je až tady. Ale uvidíme, může se ještě leco změnit. Tady už vidíte, čím dál tím víc lidí. Ježiši. Jak vidíte, o tenhle kopec je fakt boj. Bude celkem napínavý se sledovat, kdo to vyhraje. Já teďka úplně se mi nelíbí, že to tady všechno táhnu, jo. Vidíte, já tady jedu, všichni se pověsili za mě. Ale já se zase bojím, že... Když si dám teďka chvíli pauzu a půjdu zase já za ně, tak už je pak nepředjedu. Teď je necháme trošku jet. Hezky se tady pověsíme. Ať nejedeme úplně první, protože nechce být zase tak moc vyčerpaný. Dokonce bychom se mohli zkusit nějak rozhlídnout, co? Dáme pohled z vrtulníku. A vidíte, fakt paráda. Tady cyklisti prostě šlapou za hadovitý cestě až nahoru. Fakt pěkný pohled. Ovšem, Contador samozřejmě, to se dalo čekat, prostě taky fakt profík, co se týče vrchů. Zkusíme se za něj nějak zaháknout, ale nevím, no, to je fakt týpek, ten je na kopce fakt hodně dobrý. Takže to už podle všeho asi nedoženeme, ale uvidíme. Necháme Morana, ať to zkusí. A pozor, Morte už se nám taky dere dopředu. Takže zatím pro náš tým celkem dobrý. Ačkoliv jsem říkal, že na ten kopec nepojedeme, tak já myslím, že je to dobrý zážitek si takhle prostě vyrazit do kopce. Sice přijdeme o hodně silin, že jak vidíte, tak máme celkem dost šancí, jo. Teď Morte je hned asi čtvrtý, jo. A Moran taky pomalu tady, jo. A jak jsem už, myslím, že v minulých dílech ukazoval, tak já na tom nejsem zas tak špatně, jo, v tom žebříčku vrchařů. Takže mám celkem dobrou šanci ještě. A kolik? 1 kilometr zbývá. Pánové, teď se snažte. Za Morteho se zase pověsili, sakra. Ale tentokrát už nebudu... Tentokrát prostě musím vyrazit dopředu, takže... Pořádně jim dáme takhle sílu. Podíváme se takhle. No, Contador, to vypadá dost suverénně. Vidíte už tady cílová rovinka, nebo ne cílová, prostě do kopce. Contador, ten je jasný, no. A ještě tohodle by se mohli dojet. Pojď na to, Morane. A tyjo, Moreno, ten mě hrozně děsí.
Tak a já přemýšlím, že mu hodím sprinta, co říkáte? Ale jo, hodíme mu sprinta. Kde je Morte? Morte, kde seš? Tady. To bez sprinta nehodíme, ale taky by si mohl získat nějaký body. Tak a Moran. Pojď na to, kámo. Ještě ho dáš. Paráda. Tak. Dobrý, nějaký body jsme získali. Teďka ho necháme takhle, ať si popojede zase dozadu, ať se odpočine. Přeci jenom jízda do toho kopce není opravdu nic lehkýho. Já si tady všímám jenom Morana a Morteho, ale ostatní jezdci to musí mít dost těžký, protože to nejsou zase tak dobrý vrchaři. A za Morteho se zase pověsili, tyjo. Necháme ho tam dojet. Tak a taky, kámo, parádní práce. Odpočiň si. Vidíte, Erigo Moran, parádní třetí místo. První dva jsou Španělé. Já myslím, že ještě máme celkem dobrý šance, jakoby. Tak a když byl Contador první na kopci, tak si myslím, že má celkem i dobrou šanci být první v cíli. No, uvidíme sami. Tady ještě nějaký zbytek dobrých vrchařů. Tak a uvidíme, tady to už vypadá na peloton. Ne, tak ještě ne, tak je to ještě nějakých pár lidí. Tak, co tady? Kdo to je? Pomas, docela pěkně se drží. Vůbec nevím, proč mám nastavený tohle. Tak, koho tady ještě máme? Co se mi nelíbí, že jsme roztroušený, jo? Tak, jo. Na tom kopci to je fakt, co úplně všude. Jedu pomalu, ať nikoho od nás nepřeskočím. Vidíte, tady spousta fanoušků, jo, na cestě. Sakra! Teď mi to tady úplně ujíždí. Aha, tak tyhle ty mají ještě 5 kiláků. Ty ještě pomalu ani na ten kopec nevyjeli. Tak dízle, ty se tady hezky drž. Dneska nejedeme na výhru. Jeli jsme tak nějak na ten sprinterský dres, to se nepovedlo, ale myslím si, že jsme si dost pomohli ve vrchařský. Tak kdo dál? Tarnoluk, dobrý. Tak. Důležitý, aby měl ještě nastavený tohle, aby se prostě nehnali dopředu. Docela si myslím, že po dnešní etapě budou docela zajímavý časy, protože já si myslím, že jak všichni dojedou po skupinkách a vždycky se prostě v cíli se počítá častý skupinky, tak to bude jako dost zajímavý. A proto bych možná mohl udělat ještě jedno opatření. A to je takový, že musíme najít tohodle. Musíme najít... Musíme najít Boasenhagena a já bych ho možná dal trošku dopřeději, protože já potřebuju, aby nedojel moc vzadu, jo, protože to je, nevím, jestli jsem vám to říkal, ale prostě předělal jsem plán a prostě chci, aby prostě lídr bude tady Boasenhagen, jo. Froome to bude takový spíš náhraďák, jo, protože ten fakt je cílový sprinty mu moc nejdou a je to takový nic moc, no. Takže necháme Tarno Luka jít dopředějc. Ať nenabere takovou ztrátu. Že bychom chtěli, aby přece jenom v budoucnu ještě zazářil. Tak já přemýšlím, že se o zelený trikot prostě nebudeme starat. Dneska jsem ho sice chtěl vyhrát, protože ho měl Boasenhagen, ale... tak nějak spíš bych to dal tak, že Boasenhagen pojede na žlutý trikot a Moran
spolu s Mortem, i když Morte už je celkem ze hry, ten myslím, že má docela málo bodů. Takže hlavně Moran pojede o tohleto. Ještě o puntíkatej dres. A když smakne vepředu, tak jdeme se věnovat přímo Moranovi, když už o něm mluvíme. To byl dlouhý výjezd, takže to samozřejmě teďka bude i dlouhý sjezd. Necháme ale hlavně v klidu, ať se někde nevysekaj. Do cíla to máme ještě 20 kiláčků. Já jdu zase dozadu. No vidíte to jo, prostě rozdíl mezi prvním a posledním. Ty poslední teprve vyjíždí na kopec a první už jsou tyjo, pomalu dole z kopce. Tady vidíte... Pardon, mám šílený kašel. Tak, Vlasenhák nejde hezky dopředu. Proklikáme se až na ty úplně první. První tady jede... Wow, tak to ještě není první. První je Contador, Alberto Contador, klasika. Ten prostě... Toho fakt pomalu nejde porazit ve horských etapách. Další je Rodriguez, taky prostě týpek přes kopce. Dál tady máme... Dva, z toho se přiznám, že tohodle Martina moc neznám. Co dál? Moreno. To si taky úplně nespamatuju. Evans, klasika. Tak tady nějaká grupa. I s Moranem. I když počkejte, tyjo, Já se vrátím zpátky na výjezd na kopec. Musím se vrátit ke... To si budu proklikávat, bude rychlejší. Cože? To jsou až takhle daleko? To je ještě Balsenhagen, který je docela rychlej. Ty ostatní tady se ještě někde trápí. Já jim použiju gel. Aha, tohle už jsem ho použil. To možná pošlu pro vodu, protože on než dojede dozadu, tak bude to akorát na sjezd. Co ty? Tobě použiju gel. Taky gel. Taky gel, protože nechci, aby... Nebo nechci, chci, aby měli nějakou tu sílu do toho kopce. Tak to by měli být všichni. Když se ptáte, proč jsem ho nedal Vlasenhagenovi, tak u toho ho chci aktivovat až tadyhle v tom finálovém kopci. Tak já se zase podívám na čelo. Tady vidíte skupinka těch prvních už výjíždí do pomalu do cíle, už do toho cílového kopce. Zase davy lidí, vlajky, parádní atmosféra. Tak, Mollema, Roland, samý známý jména. Valverde, další, Schleck, Talansky, tyjo. Vepředu jsou opravdu samý známý jména, jo. Valverde. Dokonce i Roman Kreuziger, který se mimochodem, jestli jste se tenhle rok dívali na Tour de France, tak se opravdu předvedl. A dokonce i tadyhle u nás se docela předvádí, takhle hezky vepředu. Tak. Morana necháme, ať se jich drží. Podíváme se k Morteovi.
Ty si tady jedou skupinka, prostě pohodička. Tak a teďka zpátky k tomuhle Bossenhagenovi, který už je tady, jsem se nevšiml ani. Tak. Jelikož to máme hezky rovinku, tak ho necháme se snažit dojet ostatní, než bude zase kopec. Ať se do kopce tolik nevesílí. Já vím, že Kao zbytečně unavuju, jenže on by přece jenom mohl mít docela parádní ztrátu, jo, pak. Kdyby tam prostě nebyly takový ty lídři těch stájí, jo, tak neřeknu, jenže tam vepředu, jak vidíte, tady kde jenom je, to já si ho najdu. To dokonce i pomás, jo, co tady děláš, kámo. Moc tam může klidně trošku pomalejt. Tak. A já hledám. Tady vidíte, jo? Ervans, prostě žlutej dres, jo? A podívejte se, už je pomalu v cíli. A to je prostě můj hlavní rival a kdybych ho nechal prostě dojet, jo, jen tak a já bych se flákal někde vzadu, tak ten náskok budu hodně, hodně blbě dohánět. Takže proto se to teďka snažím dohnat. A když na těm tak přemýšlel, tak jsem celkem blbec, protože jsem poslal jenom Bossenhagena, který to teďka bude tahat sám, jsem měl poslat ještě nikoho. Aby to nemusel celý odřít sám. Ani nikdo mu pomohl. Ty sakra, kde je? Tady už asi nebude, co? Kde se ho nejdřív najdeme? Tyjo, kde sakra je? Tyjo, šaton, ty ještě pomalu tady vyjíždí do kopce. Tak dobrý. Bossenhagen, máme ho tady. Necháme ho ještě chvilečku jet. Tak a tady už trošku ubereme. Aktivujeme Gila. Ať ho to trošku nabudí. Tak a pozor, pozor. Esmo etapu vyhrál Alberto Contador a za ním hned Rodriguez. Opravdu kvalitní jezdci. A vidíte, oni už jsou v cíli a zbytek mýho týmu je pomalu nějakých 10 minut za nima. Tak, jak to tady mám? Moran Morte. Tak, jeďte týpci. Se podívám, kolik lidí je před nima. Docela dost, to už... Ono ani nemá šanci se snažit, já hlavně budu se snažit prostě nějak dotáhnout z tohohle. Sakra, kde zase je? Tady. Bossenhagena, protože až bude v cíli Ervance, jakože už je, tak od té doby se stopuje čas a já nechcem přijet moc pozdě po něm, jo. Že ho nem zrychle Bossenhagene. Bylo by, že teďka u něj pomalu nikdo není. No nikdo od nás. Sice bych mohl počkat tady na ty lidi a svíst se s nima, jenže to jsou prostě další minutky. Jo. Nějaký bug, jenže ten je docela pomalu, já bych potřeboval trošku něco rychlejšího. Jdi dopředě, jdi se ještě hlaď. Tak, možná se tady s těma chvíli svezeme. Hezky v zákrytu za ně si zajedu. Nechám se jima trošku potáhnout. Jdem to dále tady. Možná tuhle skupinu, kdybych ještě jednou hlal, protože ty vypadají trošku rychlejc. No
i když nevím, no. Ale jo, ještě tam zajedeme. Zajedeme ještě za nima. Už vidíte, že bude pomalu cíl. Ty, abych ještě... to nemá cenu. Nebudu se namáhat, ty už nedojedu. Mě docela mrzí, to docela bude velká ztráta. Takže OK, Rodriguez už dojel. To samý Moran a Morte. Tak a podíváme se na... za dalšíma našima týpkama. Koho tam máme? Tadyhle nikdo. Tady někdo byl. Wiggins. Tak necháme, ať dojede s nima. Co dál? Tady Diesel. Taky hezky, ať se s nima sveze necháme. Froome taky. Tarnolook taky. Vždycky se s nima sveste. Hlavně neplejte moc sil. Tak, co dá? Chaton. Trošku zrychli, kámo. Připoj se k ním. Tak, necháme ho takhle tady u těch. Tak a dám, myslím, že už by tam nikdo bejt neměl, ne? Jo, to už vypadá na zbytek. Takže OK, to myslím, že byl poslední od nás. Já se teďka mega zrychlím, protože bude ještě chvíli trvat, než dojedou úplně všichni. OK, tak to bylo rychlý. Ano, tady vítěz dnešní etapy, Alberto Contador. Možná ještě jednou se podíváme na jeho dojezd. O, tak snažil se chlapec. Ne, fakt parádní výkon. Vyhrál horskou etapu, tu dost dobrou, a ještě k tomu tohle. A vůbec netuším, proč se mi to teďka rozmazalo. Myslím, že vy to vidíte taky, za to se omlouvám, ale je to jaksi nějaký rozmazání. No to je jedno, důležitý jsou jména, takže jdeme se dívat. Takže, dobrý by bylo, kdyby tady někde byl, jakože není. Tyjo, ten bude mít sakra velký náskok, tyjo, to bude fakt blbý to dojíždět. Tady Boasenhagen máme náskok 7 bodů nad Markem Cavendishem. Kdyby měli být vrchaři, což nás taky dost zajímá. Ano, vrchaři, samozřejmě první Contador. Pak Rodriguez. A dokonce až pátý je Moran, jo. No ale nevadí, furt si myslím, že máme docela šance. Tady mladí jezdci, což nás nezajímá. Tak a týmy. Jsme to někde? Sky Pro Cycling 9. Což není moc dobrý, ale... No to, že jsme byli nějaký asi třetí nebo čtvrtý, nevím, že jsme byli na docela dobrý místě a teďka, jo, až 9. a nic moc teda, jako. Takže, tady vidíte podrobnější výsledky. Nakonec se Mankreuziger dojel 11. i když nás teďka zajímá spíš náš tým. Takže co mě zajímá, hlavně ten generál. Jo, vidíte většinou, že ty, co dojeli první tady, tak jsou i v normálním žebříčku takhle dobrý, protože prostě měli fakt šílený náskok. Já se podívám na...
Sakra, kde je? Mě zajímá tenhle ten. No. No, tady Moran 15, dej. Mě zajímá Bossenhagen. Tady Pomas. Eduard Bossenhagen. Ovšem. Vidíte to, jo? To je celkem velká, hodně velká ztráta. Tohle to fakt, to snad budeme muset dohnat s nějakým úniku, nebo nevím. Fakt Contador si najel opravdu mega velikánský náskok. A další etapa bude taky horská, což jakoby mimo týmu zrovna dvakrát nenasvědčuje. Jakoby co se týče finišování, když na to tak koukám, tak finiš je z kopce. No ne, prostě v příští etapě bude dost důležitý, aby se Bossenhagen držel někde vepředějc. A pak tady z kopce prostě vyrazil. No ale to už je pro dnešek všechno, takže já doufám, že se vám dnešní díl líbil. Pokud ano, dejte prosím like. No a pokud byste mě chtěli sledovat i nadále, tak si určitě potvrďte odběr. No a aloha.